jsem gymnázium v Berouně a teď teda studuju ČVUT, program softwarové inženýrství. Ty technické obory mě lákaly víc než ty humanitní, takže jsem si vybrala ČVUT a šla jsem na den otevřených dveří a tam mě vlastně přesvědčila přednáška, ten sit fakt vypadal zajímavě a chtěla jsem to vyzkoušet, jestli je to fakt tak skvělý, jak to vypadá. Mám za sebou teda první semestr úspěšně. Hodně se mi to líbilo, líbí se mi hlavně, že profesoři jsou vlastně lidi z praxe a že se podělí o svoje zkušenosti a řeknou, jako, co je potřeba, co není potřeba a že nás vedou tímhle směrem. Jsem teda jako nikdy předtím neprogramovala, jsem se trošku bála právě toho, že to bude hrozný, ale dalo se to právě, když ti profesoři jsou vstřícní a vždycky, když jsem za nima zašla, že mi třeba něco nefungovalo, tak mi s tím pomohli a kdyby se jako to studium nějak nevydařilo, tak už teď právě po tom prvním semestru mi to fakt dalo hodně, že jak jsem neměla předchozí zkušenosti, tak jsem se jí snažila hodně a jako co nejvíc střebat a rozhodně mi to dalo rozhled. Já jsem si osobně říkala, že je to až moc hezký a že jsem si to chtěla jako sama ověřit, jestli je to fakt takový a těmhle lidem, kteří si říkají to samý vlastně, že to vypadá hezky a jako jaký to může být, to určitě nebude takový, tak těm bych to doporučila, aby si to sami vyzkoušeli a vlastně i lidem, aby se toho nebáli, i když předtím neměli žádné zkušenosti, tak prostě všechno jde.